Zdravím vás v této nelehké době. Čus. Na tento úkol jsem se pokusila pojmout nějak originálně, a to vzkřísením challenge z roku 2012, nebo přibližně. Bylo to na YouTube populární tehdy. A jde o to, že se budeme snažit napodobit nějaký yoga pozice pro dva lidi. Takže děkujeme za nominaci Bukovin. Děkujeme za nominaci Bukimu a Zdendovi. Díky, borci. A jo, asi můžeme jít na to. Jo. Takže první pozice. A ty máš jít zepředu. Z téhle strany. Takhle, jo. A ty se musíš chytit za nohy, jo. Za co se mám chytit? Za nohy vlastně. Počkej. Hej, počkej, to se hledá to moc vysoké. Počkej. No, dobře. Počkej. No, no. Hej, jakoby, jo, prakticky ne. Jako myslím, že docela jo, no. Yes! Takže ty musíš být... Prostě takhle. A já budu teda takhle. No, a teď ty mě musíš chytit za můj dluh. Počkej, nadevšený, jako. No, no, to podělej. Počkej, kde máš to? No! Myslím, že plus minus. Yes. Jako jak se máš do toho dostat, ale... Pojď. Nemáš mít nohy takhle kolem mě, jakoby. No. Ale kolem mě, jo. Dobře. Ale to tak určitě ne, jako. No, jakoby takhle, no. No, ale ty já mám zvedný ruce, že jo? No. Tak se jde, jako. No, to nejde, co? To asi fail, jako. Počkej, to půjde to, musí jít. Jak krok, nebo já nevím, co... No, je, no, okej. No. Je, počkej. Musím nastudovat techniku, kde mýho je, jako. To
určitě Photoshop všechno. Je to Photoshop všechno, přesně. Okay. No, no, takže... No! Kou se dá? No! No! Co, takže teď tak rozumí. No, jako, jakoby, já myslím, že... Jako to bylo dobře, že... Jako natožený zadek. A jak je to? A teď se musíme chytnout rukama. Jo, tak. Počkej, já mám hrozně moc další nohy. To je pravda, co? Tak takhle. No, jakoby... Šelaj, druhý. No, musíš se to, že? Co? Počkej. No. Zadáno.